Vendule se nejlépe dařilo na domácím závodu v Kamenci. Ze 4 soutěží získala 55 bodů a to ji vyneslo na 5. místo. Zajímavá souhra pětek. Tereza z 5 závodů zaběhla nejlépe v Bludově. Konečných 64 bodů jí přineslo 4. místo v českém poháru. Skvěle si vedla na mistrovství světa, kde získala 5. místo ze stovek. Bronzová medailistka z mistrovství dorostu Veronika v Českých Budějovicích absolvovala 5 závodů českého poháru. Nejlépe si vedla v Pískové Lhotě, kde měla čas 18,61 vteřiny. 64 bodů stačilo na 3. místo. Kateřina předvedla nejrychlejší čas ze série českého poháru v Pískové Lhotě 18,47 vteřiny, kde vyhrála. V 5 závodech získala 78 bodů a vybojovala tak konečné 2. místo. V reprezentačním dresu pak získala 4. pozici na stovkách na mistrovství světa. Letošní mistryně republiky v kategorii mladší dorostenek Apolena startovala na 5 závodech českého poháru. Nejlépe se jí dařilo v Olomouci, kde dala čas 18,19 vteřiny a celkový součet 90 bodů jí zajistil 1. místo.